Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vincent Navrátil. Vincent Navrátil, taky herec. Taky s hereckým. Přineste knihu, to mám radost. Já jsem se přišel zpropagovat. Jo, už to děláte, nebojte, jo, jo. Mi to rozmažem, no. Ty vám pomůžu trošku. Ne, dobře. Já jsem vám přinesl knížku, jestli chcete, tak ani nemusíte říkat s úsměvem do kamery ten název. Aha, literatura s prstem v nose, no. A to jste napsal? Jsem přinesl cizí knížku, jsem ji našel a chtěl jsem... No, já jsem si říkal, no, ukázat, že jste to třeba s někým dělal a ujal jste se toho, že... No, teda... no, napsal jsem to já. No tak teď kolegou. Koukám, až najdu autora, ne, skutečně. Ano. Vincent Navrátil a Ondřej Kubina to ilustroval. Ne, ten to psal se mnou. A... No tak vidíte. Ale já jsem ho nechtěl jmenovat, protože já vám... No tak jste zapřel Kubinu hned na začátku. Takzvaně Kubinova zrada, hele. No a vidíte, ale teďko tím, že jsem ho zapřel, tak jsme ho zmínili už třikrát, takže... Nebuďte žádlivej, no tak. Já jsem koukal, že děláte na Primě toho taxíka, takovýho toho kvízovýho. Toho kvízovýho taxíka? No jo, to je šoulačka taková. A to vy jste dělal taky, nebo ne? Já dělal jako brutál, já dělal reality show. A dělal taxikáře, že lidi myslí, že jsem taxikář. To bylo to fake taxi, to druhý, nebo co? To ne. To má Česká televize, která to nikdy nereprízuje, protože se do dneška bojí toho dotknout. Protože z toho měl Vladimír Železný záchvaty tenkrát. Že to je zakázaný takhle dělat něco, ale prostě lidi si objednali taxika, přijel jsem já. A my jsme se střídali s Jardou Duškem. Tak já se střídám s Vaškem Matějovským. No ale vy děláte Dobrý den, když se narodil... Co jste dělali vy, pro boha, že o tom takhle mluvíte? Ale my přijeli pro člověka, který se měl taxika, jeli jsme. Odvezli jste ho a hotovo. No cestou jsme měli za úkol vymyslet něco divného. Jo, takhle. Ale on netušil, já nejkvízy, představte, že já bych dneska vez do taxíku, on se mě ptal, konec třikrát tři, jak mu řeknu, jeďka máš, a to se ptá. Jsem si neobjednal kvízový káry tady, jeďka má... Ale my jsme právě dělali, já nevím, když to tak vezmeme, že jsem dostal křeče během řízení, že mi je blbě, ať to ta, nebo že to bylo zavšivený, tak jsme to odšivovali, to auto do rána, ale že už je to dobrý. No a každý Jarda si dělal svoje, já svoje a my jsme se střídali, že vždycky si objednali auto. Já třeba jsem vez jednu prostitutku třikrát. A to bylo v rámci toho pořadu furt? Nebo... V rámci toho pořadu? Jo, a ona nikdy nezjistila. Já měl masku, všechno, čepici, brejle a to. A tuhle prostitutku my jsme se zblížili. A ona mě volala, vždycky kolem půl pátý jsem jí vez do bordelu do Nuslí, tam vedle fidlovačky. A ona vždycky, když jsme se loučili, tak říkala dobrou službu. A já jsem jí říkal taky dobrou službu. Ale bylo to úžasný. No, ale Česká televize to nikdy nezeprízovala, protože se z toho nervově hroutí, no tak teď tam mají novýho ředitele, ten by to mohl pustit. Tak ale jako to je strašná zábava. Já ještě jednoho dne budu vozit prostitutky, tak budu vidět, že jsem to dokázal. Ne, tak to, hele, to já ves taky. Za mnou jezdila ochranka v autě a já ves Rusy, to si do dneška pamatuju, seděli dva vzadu a jeden si pořád jed holuby. A já to viděl v zrcátku a říkal jsem si, proč jí pořád holuby? Pak mě napadlo, že tam má zbytky drogy možná. Jo, takhle. Nevím, ale byl jsem z nich dost nervózní. A udělal aspoň jako jednou? Ne, a dvakrát... Ne, ten nemluvil, ale dvakrát nebo třikrát jsme měli poměrně hustou jako zakázku a vybíhali z toho auta jenom tak proklid, ale je to něčím, to bylo úžasné. Jste jako vozil dílery po Praze? Ne, dílery, kdo si mě zavolal? Ale ne, tak že vy byste na taxikáře byl dobrý a taky byste něco případně byl odolný, že jo? No já jsem první hned jízdu, co jsem tam udělal, tak jsem málem skončil, protože jsem automaticky, jak nevnímám, protože tam vlastně jedete takovým stylem, vy to nevíte, vy jste vozil prostitutky, ale já mám v uchu... Ale já jezdil v noci jenom. Dobře. No ne, to je problém. Nevíte, co byl problém? Že aby byli vidět, tak se tam muselo svítit. Aha, to... Čili já neviděl skoro nic, když jsem jel.
A oni se všichni ptali, proč se tam svítí v tom autě. Jste jim nevěřil vůbec, co? Ne, oni jako si říkali, proč to auto tak svítí. Já proč se... na mě svítíte? No. A já jsem jim říkal, no tak ono tomuhle pak vypadla pistol. Takže to byste, jako myslím, se sklidnil. Že najednou vidíte konec života za dveřma. Ne, ale já jsem jim říkal, že to je nový nařízení Evropské unie pro bezpečnost taxikářů. A oni všichni, no to je debilní, už co oni všechno nařizujou a tak dále. Ale bylo to hrozně komplikovaný, protože ta technika nebyla moc kvalitní. Aha. No to je taky asi 20 let nebo kolik. Ale bylo to opravdový dobrodružství s pravým adrenalinem a je to... ohromnej ponor, taky sociální, protože každý, já jsem bez zrovna tak milou babičku, ale my jezdili od večera, od 9, až když se setmělo, ve dne by nás možná poznali. Mě asi dva lidi řekli, že mám trošku hlas jako někdo z televize. Jinak mě nepoznali a Jardu Duška taky, myslím, ne. Ale to zkuste, když to máte takhle rozjetý už. A co jste říkal, že jste tam způsobil poprvé? Zpátky k mé historce. No. Já jsem říkal, že vy tam vlastně jezdíte a máte fuchátku, v uchu sluchátko a do toho na vás mluví tady režie a vzadu na vás někdo mluví. To je otravný, když třeba co s někým tam telefonujete a někdo na vás u toho mluví a říká vám, co máte říkat do toho telefonu. Jak takový ten pocit, co nenávidí, tak smrti. Tak já a mám kdo vám tohle dělá? Kdo vám to dělá? Ženy. A já mám... A jako žena vás vidí, jak telefonujete, jde k vám rovnou? A začne mi něco, ne, tak třeba jsem to prostě, znáte to určitě, s někým telefonujete a řekni mu ještě tohle a ten to neříkej. Ne, to neznám. Tak pro ostatní, co to znají. No. U nás všichni čekají, až domluvím. U vás všichni čekají, až domluvíte. No. To mi taky... A ještě dokonce počkáš to típnu a řeknou, už můžu? Už můžu? Taková demokracie. No takže každopádně máte to sluchátko v uchu, do toho na vás mluví tam vzadu, vy do toho řídíte dodávku po Praze, do toho se tam ovládáte ty světla, co tam jsou nahoře, takže já vůbec nevnímám, co dělám. A teď jsem hned první jízdu, jsem vjel někam do zákazu vjezdu a režie mi říká, vrať se, to nemá smysl, jako porušil se zákon, Prima to neodvysílá. A říkám, pojďte na to. Já to nikdo řešit nebude a vzadu se ozvalo, já to řešit budu, já jsem policajt. A hned první soutěžící byl policajt. No, to je zábava. Ale vy teda máte, jak získáváte ty hosty nebo ty zákazníky? Jo, pane, my jsme to nějaké licenční tajemství, ale ty lidi tušejí, že někam pojedou, ale netušejí, že vyzvednu já a budu soutěžit. A vy děláte s nima soutěž tak. A co můžou vyhrát? Peníze. No kolik? No, já jsem řekl, že už by to mohlo být víc, protože ty ceny jsou... No, řekněte kolik, no. No, maximálně třeba 10, 15, 20 tisíc. No dobře, ale tak vy jste studoval konzervator, že jo? Uh-huh. Jste teďko tady v televizi, ale předtím jste hrál. Jo, vy jste si napsal vlastně představení nějaký, jaký vy jste takový psavej. No já mám produkční firmu, protože jsem se rozhodl, že vlastně už jako úplně nechci čekat na ty věci, co se mi budou líbit, nebudou líbit a ten telefon herce je zkáza. To znám, no. No, takže... Tak s tím něco, Hargo. Jo, Ston to má, všechno, dneska je to ještě takový zas někdo. Jo, já teď nevím, kam jsme skočili. Ne, takže jste se rozhodli, že nebudete čekat na no, telefon. Takže budu čekat a udělal jsem si produkční společnost se svýma kamarádama, s Ondřejem Kubinou a s Alexem Kolvou. Jsme vlastně začali vytvářet různý představení, pořady do televize a udělali jsme představení pro maturanty, protože já si pamatuju, když jsem byl na škole, jak mě strašně štvalo číst prostě knížky a miloval jsem představení, co tenkrát hráli v dlouhý Shakespeare ve 120 minutách, takový legendární představení. Tak jsme napsali vlastně komediální hru, která parodickýma skečema vypráví klasický literární díla k maturitě, k povinný četbě. Ano. A na to jsme navázali, napsali jsme tady tu knížku. Takže vlastně pokud chcete vypadat chytře, že jste něco četli a přitom jste to nečetli, tak tady ta knížka je fajn. Jako jak rychle vypadat chytře vlastně. Ano, nebo rychle se dozvědět o něčem důležitým, ale populární formou. Tak. No tak to by nemuselo být tak špatný proces. A vy s tím jezdíte, ne? My s tím jezdíme, my jsme minule, obili jsme 40 měst za minulý rok, což je dost. To je hodně. No, vlastně je skvělý, že my to máme fakt takový, jako že se neděláme z těch puberťáků děti a opravdu s nima mluvíme jako s dospělýma a na plný koule, takže oni to ocenějí a jsou nadšený a vlastně jako nevytáhnou hodinu a půl telefon, což je jako zázrak a za to jsme rádi. No a čtete něco? Čtu. Ne, oni čtou čím dál míň, což se nelze divit. Tohle asi nečtěte ještě. Na to ještě mladý. Tohle já bych se možná potom vzala pro toho mladšího. Jo? Jo, kolik má je? 14. Můžete koupit na kokoloko.cz. Já vám ji rád dám, ale nemám ji s sebou. Ale on by se chtěl asi svíst tom taxíku radši. Jo, jo. Kterým, ale... Ne. Já ne. Třeba posloucháte podcasty? Poslouchám podcast. Jakou rychlostí?
Normální. Normální. Starý. Mně se to líbí, mně se hrozně líbí ten nový formát. Co si o tom myslíte vy, vlastně jako jiný formáty? Představte si, že bychom takhle tady spolu seděli 3 hodiny. To bych nerad, no. No ne, ale... Mě to připadá fascinující, protože za ty 3 hodiny by eventuálně přišla fáze, kdyby jsme zapomněli vlastně, za jakou fasádu jsme přišli, ano, začali bychom si povídat spolu. Ano, to Joe Rogan, no. No, a to je, a třeba Joe Rogan je dokonce úžasný v tom, že opravdu jako ovlivnil americký volby. Ano, ano, jsem to sledoval. A já taky jsem dychtivě a vlastně ten formát jako nabízí něco, ale to tam je důležité, ten Joe Rogan, který to ty 3 hodiny umí, tak s ním. No, a je to takový jaksi lidový vlastně, jakový chlapský poflakování. Mm-hmm. To je pěkný. Vy udělal takový 3-hodinový podcast, koho byste si tam vzal jako hosta? Ne, já bych si nedělal a tyhle ty zavádějící otázky, koho bych si tam vzal, na to zapomeňte, abych to nedělal. 3 hodiny s někým mluvit je nad moje síly. Hledě k tomu, že by to na mě mohlo být vidět, ale teď je doba, to je horečka podcast, ono se to protřídí trošku. Ale polovina těch lidí, když to pustíte, tak nejsou schopní ani mluvit. Ani mluvit. Ahoj, tak jsme tady za ta pána. Druhá polovina mrckuje. Ahoj, jsme my, to je Jaruda, já jsem Zdeněk, ahoj. Vítám tě, Zdeňku, je tady Jaruda, je tu Jaruda, já. Je. A já mám ráda Zdeňka. Tuto kreténi, nedá se to poslouchat. To ne. Ale... mám pár podcastů, který mám rád, ale já jsem se ptal, jakou rychlostí to poslouchá. Normálně, no, já vím, že se to někdo to poslouchá 1,5. No i 2 už. No, ale to nerozumím. Jdeme k trojce. To je potom pomalý. Ten první, ten... To není, oni to mají, protože to tempo je pomalý, no. To, trošku to chápu. Hmm. Některým ručovní jsou pomalí. No tak jsou podcasty, které se dají poslouchat 0,5 rychlosti a furt jsou zajímavý. A taky to tempo. Někdo většinou právě takový ty filozofický ručovní, já jim říká, podívejte se, to je velmi jednoduchý. Si říkáte, dělej mluv! Protože to vypadá, že tráví oběd, než to odpoví. A tak, no tak tam si to dám taky 1,5, že jo, nebo 2, no. Teď už jsou lidi, co si dávají i filmy takhle. To nechápu. Všichni mluví potom hrozně divně a vysoko. To mluví, a oni to tak přefrknou, o čem to je, a jdou si lehnout, no. První scéna, poslední scéna, to budou. Nebo to pustí, to zastaví na konci, aha, tak ono zabil, no a jde si lehnout. Ale ta doba má jiný tempo, rytmy, no tak to asi s tím souvisí. Jako moc velký příznivec toho nejsem, ale u některých to chápu a podcasty to myslím, že projde takovou revoluční vlnou ke stabilizaci. A ono vlastně dneska audio jako takový, už je všechno i video rovnou, že jo? Tak ono ale určitě u těch podcastů je fajn, že člověk se dostane k otázkám, že tak, když máte 30 minut, tak stejně máte nějak jako určený, o čem se tak budete povídat, zpropaguju si tohle, řeknu tamhle to, ale vlastně úplně nepřijde řeč na to, o čem by jako člověk řekl něco nového. A v těch podcastech on to prostě eventuálně přijít musí, což je to fajn. Ale já dělám podcast vlastně, to není podcast, je to pro rádio, s blondýnou, s Miluškou, a já nechci se bavit takhle s chlapem. Mě to nebaví. Je to nějaký, jako, že vás to ohrožuje? Je to velký rozdíl. No s tou dámou mě to vždycky baví. S chlapem za chvíli přestane bavit. Dobře, takže tam ale je nějaká jako doba, kdy vás to s chlapem baví. Ne, nebaví. To jenom předstírám. To jsme se nebavili díl spolu. Ale tak to už 20 minut předstíráte. Teď já tady dřu jako mula, no. Vincent navrátil.